Zdane z lidi, to je Pepis a vítám vás všechny u Clash Royale po další době. Mám tu pro vás novinky, jelikož se blížil nový lunární rok, tak vlastně už proběhl nějaký update a ještě proběhnou nějaký updaty, přijde nová karta, takže se na to pojďme podívat. Já se přiznám, po další době jsem tady ve hře Clash Royale. January update je tu nová arena, Spooky arena na 3600 trofy, legendární arena je teď převýšená na 4000 trofy. Všechny česky, které jsou nad 4000 trofej, teď mají více karet a více goldu, což je úplně super. Potom tu máme novou kartu, na kterou se budeme podívat za chvíličku, jmenuje se Wallbreaker. To mi připomíná něco jako z Clash of Clans. Každopádně já si myslím, že Wallbreaker přijde brzy, a to myslím, že na začátku, nebo někdy v lunárním roce, 5.2. No, a potom tu máme dva nové mody. První mod je Year of Hogs, je to mod, kde na obou stranách se budou pořád spamovat Royal Hogové. Wow, takže nějaký nový mod, kde se vás chtějí zabít prasatama, ok. Potom tu máme další mod, Mini Collection, kde si budete moci vytvořit vlastně deck ze 40 karet. Ale potom tam máme improvement, nějaký vylepšení. Trading, vyměňování karet je teď mnohem jednodušší. Aha, teď si můžete vybrat 4 karty, které se chcete zbavit a vyberete si jednu, kterou byste požadovali a on si soupeř nebo ten člověk, který bude s vámi tradovat, tak si může vybrat jednu z těch 4 karet, což je super, si myslím. Potom tu je option to max losses in private tournaments, ok. Už je to i v privátních tournamentech, kolikrát můžete maximálně prohrát, což znamená, že už můžete prohrát stokrát, nebo pořád prohrávat. Privátní turnaje jsou teď už okamžitě, můžete sdílet do klanového chatu. Každopádně já už to mám Spooky Town Mini Tournament. Dáme to, zkoušíme ten Spooky Tournament. Jo, já musím si vybudovat deck. Ježišmarja, po další době, okej, jsme tady, jdeme si vybudovat nějaký deck. Co bychom mohli s tímhle tím hrát, lidi? Co bychom s tím mohli hrát? Vůbec nevím, co je teď. Přiznám se, fakt se dlouho to nehrál a vůbec netuším, co je teď OP, co je dobrý, co není. Zkusíme normálně lávu. Kde je balón? Já nemůžu najít balón. Wow, tak to je celkem dost drahý deck, co jsem teď vytvořil. Tak dáme all lightning, ne? Dáme takovejhle... Dobře, dobrý. Ok, první hra. Tak uvidíme, co jsem vytvořil, jestli se s ní dá něco dělat nebo ne. Hele, nová arena. Začkáme, co udělá soupeř, tak zahrajeme tam, kde je. A já nemám jak to bránit, takže... Super. Ok. Dobro, proč je tam bylo ještě něco jiného? Ah, okay. Aha. Úžasný. To je jediná moje šance teď. Teď to bude útočit na to, ach jo. A no tak, je, hele, balon se tam dostal, super. Aha, šípy. Trefil jsem to. A já nemám nic na to, to nechám padnout. Super. Bylo třeba chtít pushovat na pravý straně. Teď bráníme, takto. To bude těžké na té pravé straně, když tam použije toho. Ok. On hraje hrozně zajímavě, vůbec nevím, jak to hraje, nebo co to dělá. Připravím si šípy. No, on chce jít na 3, já doufám, že se mu to nepovede na 3. Ok, to teďka budu muset právě bránit tu stranu na každou cenu. Ne, to by měl raketu. Na krok půjdem, už ne. Někde musím to bránit tu stranu. Bránit za každou cenu. Teď jsem hodil myslím tohoto, radši pro jistotu. Když tam hodil něco na zem, protože nic nemám. Každopádně máme tam výhru, yes! Moje první výhra po dlouhý době, co jsem otevřel Clash Royale. No nic, vyzkoušíme ještě jednu hru. Já si chci hrát tam tu, ty spooky prasatka si chci hrát. Ty blesky jsem moc nevyužil, ten blesky jsem se k ničemu, můžu řekl, že ten fireball by byl lepší. Když máš ke tornádo, tak čau. Mhm. Jo. Okay. Co to hraje? Víš, že hraje lávu. Okej. Okay. Já s tím nic nedělám.
No, hraje Bridge Spam. Super. Super. No, teď ještě tornádo, to bude prče. No ale počkej, tak on to přečerpal, zatím se mi daří, teď musí obránit tady ten push. Teď je pozdě na tornádo. Wow, to myslím, že nečekal. Myslím, že fakt nečekal. A já musím teď obránit za každou cenu tu pravou stranu. Okej. Okay. Bylo lepší. Jo, mi jaké to musí prostě ubrání. Bum, bas. To byl hodně špatný blast, to byl fakt hodně špatný blast. Já se teď snažím ubránit pravou stranu. Mhm. Jasný. Snažím se ubránit pravou stranu. První věc, teda, co udělá. Že se zahraje něco, proti čemu nemám jak to bránit. Super. Super, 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 super. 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 OK. No, OK. Já jsem šel na tu pravou stranu. Aha, jde se na 3. Tak to už nám nedá na 3. To by bylo dobré, ale mi to dá na 3. Yes. Vůbec netuším jak, ale nějak jsme to zvládli. Easy. My jsme na začátku teda, takže druhá výhra. Chce za druhou výhru. A další token. A na závěr si půjdeme podívat na novýho Champa. Pojďme se na to podívat. Nová karta, která má teď vyjít na YouTube samozřejmě. Když dáte dva Wallbreakery nebo kartu Wallbreakery na most, tak přežije jenom jeden, protože most zabije jednoho. Když samozřejmě zapnete, tak by to mělo bouchnout oba dva. Potom tu máme Balloon Combo. S Wallbreakama. Aha, takže to je nový kombo. Můžete dát nějakýho tanka, zatím dáte Wallbreakery a ty Wallbreakery zničí nějakou budovu a potom balon může jít přímo na věž. To je taky dobrý. Potom tu máme další. Of course, kombinace s Ragem neboli s Lumberjackem. Wallbreakery jsou dobrý na spellbait, to znamená, že můžete vybaitovat a potom můžete použít třeba lockbait. Mm-hmm. Můžete je rozdělit skeletony. Můžete zkombinovat s Royal Hogama. A zničí to i budovu prostřed, což je super. A je to super proti Mortaru. Takže proti budovám je to fakt super. Je na obranu proti Tesle třeba. No nic lidi, to bychom měli takový menší update za sebou, co už tady probíhá. Každopádně se těším na novou kartu, napište mi tak do komentářů, co si o tom myslíte, o tom novém updateu, o té nové aréně, o té nové karte, co vyjde a dejte mi tam co nejvíce lajku, jestli chcete, abych natočil nový video s novou kartou příští týden. Myslím, že vyjde na příští týden na lunární rok, což přichází na úterý, možná i dřív, uvidíme, necháme se překvapit, možná to bude tady ten víkend. Yes. Každopádně dejte mi vědět, dejte tam co nejvíce lajku a já natočím příště video na novýho. Na novou kartu Wallbreaker. No nic, já se s vámi teda loučím a mějte se zatím lidi, držím palce v Clash Royale, zatím, čau čau.